jmenuji se Barbora Vavřichová a pracuji ve středisku Elza jako psycholožka. Při své práci se setkávám se studenty, které trápí duševní potíže. O těch běžnějších, jako jsou úzkosti před zkouškou, až po závažná duševní onemocnění. Nároky vysokoškolského studia přináší velkou míru stresu, kterou může být těžké zvládnout. Psychická odolnost je důležitou dovedností. Nejenom pro vysokoškolský život, ale i pro současný svět, protože psychicky náročné situace potkávají v životě každého z nás. A proto vznikl manuál duševního zdraví vysokoškoláka. Ten obsahuje evidence-based informace, praktické tipy a doporučení, jak pečovat o svoje zdraví preventivně, podle čeho třeba poznat, když už se zhoršuje, a kam se obrátit o pomoc, když už na to sami nestačíme. Díky manuálu si můžeš osvojit dechové techniky, mindfulness cvičení nebo třeba práci s myšlenkami. Naše mysl je totiž často naším největším nepřítelem. V manuálu taky najdeš odkazy na tematické weby, zajímavé TED Talky, inspirativní lidi a knihy nebo třeba na užitečné mobilní aplikace. Studenti si nejvíce pochvalují právě praktické tipy. Nejlepší je pročíst si manuál, když se cítíš relativně v pohodě. Tak si nejlépe osvojíš nové informace a techniky. Samozřejmě se k manuálu můžeš vracet i v náročných časech, kdy to budeš potřebovat. Ve stresu se ti ale budou strategie, jak jeho zvládání, lépe aplikovat, pokud pro tebe nebudou úplně nové. Pročti si manuál a získej nové znalosti a dovednosti k tomu, jak lépe studovat i žít. Nebo přijď k nám do CIPSu a do Elzy, a využij spoustu dalších služeb, které jsou tady pro tebe zdarma.